Dámy a pánové, vítejte u nového videa. Dneska půjdeme prozkoumat tady ten Nether, kde jsme naposledy skončili. Pak bych se chtěl podívat na rozšíření mého baráku, spojit to s tím kostelem. Trošku rozšířit farmy, abych měl více surovin. A taky se zbavit těch dvou baráků, který mi překážejí před mým barákem. Není čas to zdržovat, jdeme na to. Já jsem se od minulého dílu trošku posunul. Šel jsem se projít po tady té pevnosti, takže mám to tady trošku prozkoumaný. Ale zatím jsem nenašel třeba vůbec spawner na Blaze. Což je docela problém, protože chtěl bych ho najít. Jo, tudy jsem přišel vlastně, tak tady to asi nebude. Tamhle taky nic není, ale tady jsem ještě nebyl. Jo, a tady je ta část, odkud jsem přišel. Jo, pravda. Jo, tady jsem šel vlastně a tady jsem vylez nahoru. Tak se mi zdá tedy, že v téhle pevnosti asi žádný Blazeové už nebudou. Což je docela škoda, ale tak co už. Najdeme nějakou jinou pevnost. Tam máme skeletona, ten by se mi celkem na jednu stranu hodil. Jinak zabil jsem taky jednoho Blazeroda, takže už máme tři. Teda Blazeroda. Zabil jsem jednoho Blaze, takže máme tři Blazerody, to jsem chtěl říct. Já tak přemýšlím, jestli má cenu někam pokračovat. Že tady očividně asi v této pevnosti už nic nebude. No ale tak jako podívat se můžu, že jo, já se zkusím vrátit tam dolů, jestli nebudou nějaký cestičky někam. Jej, no tak na tebe jsem narazit, kámo, nechtěl. Nemám looting, takže vás zrovna fakt, hoši, nepotřebuju. Já doufám, že neumřu. Hlavně já jsem si nevezl moc jídla, koukám na to. To je docela blbý. No, blbý je to, že tady jsou další tři tihleti parchanti. Ale toto bude easy. Nice. Ještě nějaký pán na holení? Ahoj. No pojď nahoru, pojď. Pojď, já tě chci zabít. Dělej. Kámo, ale tak nebuď lama. No ale. Vážně? No, pojď, vidíš to, že to jde. Easy. Ještě někdo? Ještě jsem viděl třetího. Bodliky, pojď. Pojď ke mně, pojď. Tak, ty dostaneš taky jednu. Jeden rektážník. Nice, děkuji ti, že jsi umřel. A tebe jsem tady nechtěl. Já nemám moc HP. Proč se tady spavnuje tolik? Aspoň kdyby mi padla hlava, co? No, má velký prd. Jo, co jsem přišel? Tady nic nenajdu. Hele, tamhle teoreticky bych mohl najít nethervarty, na který jsem zapomněl, že je potřebuju. Já se zabiju tady toho magma cuba. Tebe jsem taky pěknou dlouhou dobu neviděl. To má to cenu tam chodit? Asi jo, pak. Já se jdu ale podívat sem. Ty, já fakt nemám to jídlo. Sakra. Tak neběhej aspoň. Tady máme lávu, to je zdravý. Ale čestka. Je nethervarty, super. Tak jako sice jsme nenašli takovou tu farmičku s nethervartama, ale to vůbec nevadí, když je máme takhle. Já furt musím běhat, co? Počkej, já se zkusím podívat tudy. Ahoj. Já bych vás rád nějak, hoši, obešel. Jo, vás tam je trošku víc. Ale budu frajer, ne? Aha, tak nebudu asi. Tak víte co, já... Hele, mám spawner. No a jsem zablokovaný. O, dva spawnery, oh yeah. Hele, tak aspoň vím, že tady jsou spawnery. To je velice dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že... bude těžký odsud utíct. Tak já si sem dám tři torčky takhle, easy. A letím nahoru. Je. Jinak za pár dní tady máme Velikonoce, tak mi schválně napište do komentářů, jak je doma slavíte, co by mě zajímalo, jaký tradice třeba máte a tak. No přece jen v různých státech je to úplně jiný. Tak najdu tady něco, asi ne, co, asi na to kašlu. Tak, úkol první, to jsem zvládl, najít prostě spawner na Blaze. Do nějakých příštích dílů si prostě uděláme tady farmy. Asi tady spojím tyhle meče. Nice. A teďkom bych se asi mohl pomaličku vrátit. Protože jo, potřebuji nějaký soul sand nazbírat. A nevím, jestli nethervarty jdou farmaři na tom soul soilu. Oh nice, ta grafika je úplně luxusní, mňam. Jsem si zapl HDR na mém monitoru novým, takže ono to je vypadá kruto přísně teďkom. Ale skeletone. Ha, umři. Týpni. A dej mi nějak, jo, mám jeden šíp, super. Jako mohl mi to hodit víc, ale tak to už. Ale tam něco není, asi ne, co? Jo, já jsem chtěl ty soul sandy. No, jako nepotřebuji toho milion, ale nějaký si sebou vezmu. Já pokud mi dneska zbyde čas, tak ještě natočím první úvodní díl do toho modpacku. Jo, ale tak, jo, ty jsi vystřelil ze shora. Ale kosti se hodějí, takže já si je tady rád pozabím. Tak pojď, ty taky umři. Ale sležeš dolů? Pojď dolů. Easy. Vezmu nějaký XPčka. Taky se to hodí na enchant. Jo, já teď musím jít tam nahoru. Za svým portálem. Jej. Bang. Au, au, au. Počkej, já nechci zase umírat, jo? Jak jsem říkal, už jednou jsem profi hráč Minecraftu, takže... Nech mě. Já mám 1 HP. Hej, nechceš mě nechat. Jo, do toho, že stříle, to je hustý. Ale já nechci střílet do těch. Jo, nice. Easy, pěkně. Hele, já jsem ho trefil i tím, takže jsem dostal achievement. Nice, dobře já. Dobře já. Teď to jako přežít. Nějak hustý efekty, co? Mi tady bije srdce, doufám, že to slyšíte. Tak, protože je to fakt husto kruto přísňácký. Ale já si rovnou poberu tady ty kosti. Ono přece jen ten bounty se mi hodí na ty farmy. Protože budu muset si trošku rozšířit svoje portfolio. Jo, tady máme hned ten portál. Super. No, tak... 21 levelů. Pryč. Šťastný. Ach jo, proč se mi tohle zrovna děje? No nic. Ale máme tady 3 villagery. Super. Nice. Tam máme pigman s tím, s crossbowem. Dobrý. 2 dokonce. To jsou mi věci tady. No, já si příště budu muset dávat větší... Jej. Chtěl jsem říct, že větší pozor. Tak. Schořa ochrň. Easy, nice. Škoda, že jsem neměl nějaký zlato, já jsem takový tulpás, já jsem... Nepůjdou po mně, že ne? Jako, mě se zrovna fajtit jako nechce, hoši, jo? Takže mě nechte na pokoji. Stihnu to? Jo. Tak co, půjdete za mnou? Dostanete rekt, pokud za mnou půjdete. A co vy tady, jako hezky se chodíš, máš cool animace. Extrémně, ale... Tak zazvoníme si. Tak. Ale já si jdu uklidit ten inventář a vrhnul bych se asi na ten barák. Protože jako budu to potřeba trošku rozšířit, protože tady třeba v čestkách mi dochází docela dost místo. Tak já si tam dám všechno, co nepotřebuju. A tak přemýšlím, jo, já jsem krumpář zahodil. Někam jsem, jo, mám ho tady. Jinak chtěl jsem off-screen těžit, ale nechtěl jsem vylíst nedru, abyste nepřišli o nějaké věci, takže spíš si to udělám teďkom za kamerou. Mám tady nějaké jídlo, vidíte něco, mám tady ty kuřata. Si můžu dát vypíct. Tak, ale jako základní věci tady máme, takže je asi v pohoda. A ještě něco, torčky si vezmu s sebou. A mi neříká, že já tady nemám jídlo. Musím jít nějaký, ne. To je fakt, že ne. Tady mám akorát ten... To jehněčí, ovčí Třeba mi napište do komentu, nevím teďkom. Tak, ale já jdu zbourat ty baráky, jak jsem řekl. Je mi to líto, villageři, ale... Prostě sorry, jako. Prostě nesedíme to tady a potřebuju ten materiál z vašich baráků, jo? To nás to kope strašně dlouho s tím ironovým krumpáčem. Ale už to za chvíli budu mít. Teda... Jeden baráček ze dvou. Nevím, jestli si tam ten nenechám na později, ale... A víte co, udělám to rovnou. A to mám hotový. Času mám dost dneska naštěstí, takže... Můžeme si hrát. A je to. Baráčky jsou dole. Takže můžu jít na rozšiřování toho svýho. Jenom tak se mi zdá, že já zruším asi tady tu střížku, nebo co to vlastně má být. Je to úplně zbytečný. Dřív tady byly ty kaldrony, že jo, tady pod tím, ale... Já jsem je dal dopryč. Zbytečnost... Jak... Bylo to úplně zbytečný. Tak přemýšlím, že jak to vlastně napojím. Asi bych mohl takhle, tady dám zpátky ty schody. Tak. Ale mohlo by to vypadat docela v pohodě, kdybych sem dal dřevo. Pokud teda nějaký mám. Což bych mohl mít v čestce, že jo. Mám nějaký, yes, mám tady docela dost toho, ještě jsem tam zahlídl nějaký další kousky. Tohle by mohlo vypadat... Ale uvidíme, ještě to možná trošku jinak upravím. A určitě to chci napojit tady vzadu. Tak. Tohle by mohlo být. Tady dám další cobblestone. Jo, já jsem se tady chtěl udělat nějakou tu verandu, že? Nebo verandu. Takový molo menší. Takže o tom taky popřemýšlím. Jo, a proč to nemám ze dřeva? Stejkom říkám, Tady to zadělám cobblestonem akorát a tady dám všude dřevo. Jo. A jak tak na to koukám tady, tak... Asi to taky udělám z dřeva, tyhle rohy. Nebo boky spíš, nebo tak něco. Tak, cobblestone, pojď pryč. Tak, dám sem dřevo a hned to vypadá líp za mě. No, tady bych ještě mohl... Jo, tady už je střecha. Aha. Počka, tak to je zrada. Jo, ne, proč? Tady to mám správně. Spadním dovnitř. Tebe vezmu a já si tu střechu tam předělám vevnitř. Dělám to třeba takto. Mohlo by to být. No, sem dám asi sleby. Tak tohle vykopu, tohle zeď. Abych tady měl tady víc místa. Takže pojď sem, cobblestoneku. Vezmu tě všechen. Ještě přemýšlím, jak bych si tady pak udělal skladiště. Protože určitě bych si ho chtěl nechat tady vevnitř. Nebudu to zbytečně dávat ven. Jako, dřív se mi strašně tyhle nápady líbily, že bych si dal ven skladiště nějaký jako separátní baráček, ale pak jsem měl zbytečně narvy kvůli tomu. Tak, vykopu ještě tady tu podlahu, to si taky uděláme ze dřeva. A vykopeme tady tu zeď kostela. Udělám si z toho prostě baráček se zdí. Hele, teoreticky ono to tady vypadá zajímavě, že bychom... Nebo že bych mohl udělat tady to malo. Popřemýšlím o tom. Jinak, jak to vlastně je? Jo, tak to. Takže já bych teoreticky mohl tohle všechno odkopat. A místo toho dát dřevo, jak jsem chtěl. Si udělám celý ty... zdi ze dřeva. Jo, a zruším tady ten vchod, asi. Že bych ho nechal jenom přes ten kostel. Je, no já se můžu rovnou vyspat, že? Why not? Tak, tohle by... Tyjo, vy jste tak hloupí. Proč? Hlavně se mi neutopte. Jo, mně došlo dřevo. Já si ještě nějaký předělám. Jak? Já bych si tady rád udělal sklad, víte. A zase ono to vypadá docela hezky takhle. A jinak tady zruším asi to okno, dám sem cobblestone. Jako nevím. Ale jo, hele víte co? Takhle nechám, i s těma dveřma. Nebo dveřmama, nevím, napište do komentů. Člověk má maturu, ale stejně to hodně zapomene. Paráda. Jo, tady není ještě, mě to vyšlo takhle na jeden blok, jo. Nice. Tak to je mega dobrý, to jsem mega spoko. Co mi tam hučíte? No vylezte z toho. A já si vezmu rovnou ten diakrumpáž, no. Protože železo mi trošku došlo. A tohle vypadá strašně divně. Tak já tohle vezmu, odkopu. Vezmu k sobě. Ale tyhle schody asi nebudou tady potřeba. Dám taky dopryč. Jo, tady to taky. Akorát, že sem dám tady ty logy. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Jsem na to zvědavý. Musím trošku trénovat svoji kreativitu, že jo? Jo, ty dveře jsou takhle nízko. A uvidíme. Ale já sem dám takhle ty. Tady to udělám z cobblestoneu tady. A ty dveře sem vrátím. Tak. A podlahu prostě udělám z plenku, jak jsem chtěl. Já ty vesničany musím fakt vystěhovat. Jak tady mám tu furnejsku, že jo, tak tady mám hned villagera. Ty seš tady na ten kaldron určitě napojený. No, přesně. Takže smula hochu, běž si najít něco lepšího na práci. Jo, tady to odkopu. No a teď otázka, jak udělat tu střechu. To bude to horší. Já tak nenávidím stavení střech prostě. Tak tady to asi bude jednoduchý. Jo, tak nebude, protože neumím stavět kostky. Tak. Tohle můžu dát sem. Ahoj, villagere. Můžeš jít, prosím tě, na stranu? Hochu, já bych fakt tam chtěl postavit cobblestone. Děkuju. A tady to asi zbourám. To je úplně zbytečný tady mít. Tebe taky. Že ono to zasahuje do toho baráku, že jo, trošku. Ale za mě tohle vypadá asi trošku líp, co? Jako tu věž si určitě ještě upravím, takhle ji určitě nenechám. Jo, tady dám zpátky ty plenky. A mně se celkově nelíbí tady ta střecha, ty. Co já s tím mám udělat? Já přemýšlím, že ji asi zarovnám. Víte co, jdu to zkusit a uvidíme. Tady ty schody prostě půjdou dopryč. Jako vypadá to hezky zvenčí, ale ono je to taky důležité, aby to vypadalo i zevnitř. Hezky. A hlavně, aby to bylo praktický, že jo? O to mi tady jde. Tyhle vesnici. Na design si hlavně budu hrát až doma. Tak. Tak já sem všude dám ty sleby, když jich moc nemám, takže si nějaký asi budu muset přidělat. Asi nějak tak, no. Tak jdeme další udělat. Tak, super. No, zase tolik jich potřebovat nebudu, jenom stačí trošku. A co mi to tady vadí? Co to je? Jo, já tady mám tady to. A tohle tady nechám ještě. Začíná docházet jídlo. Taky super, paráda. Štěstím úplně srším. Tak, dám to sem. Může být. To vypadá divně, fuj. Dej to pryč, dej to pryč. Počkej, tak to... Ne. Tak to může být? Jo, asi to takhle nechám a tady akorát dám. Je to divný kvůli tady tomu, ale tak co se dá dělat? Když tak do příště předělám. Koukám, že já mám tu střechu z celých bloků. Aha. Tak jako proč ne, že jo? Tady dám ty sleby okolo. Jo, hele, bude to vypadat dobře za mě. Pokud ne, tak máte smůlu, protože mě se to takhle líbí. Tak tohle by bylo. Co tady to jako, čemu to je? Mám sem něco dát, nějaký schody třeba. Bude to vypadat cool jako. Nevím, nechám to tak. Jinak villagere, jak se sem dostal? Jo, tak je tudy, aha. Ale za mě jako spokojenost. Jenom tak přemýšlím, že já jsem byl v tom nedru a nevzal jsem si to, kvůli čemu jsem tam šel, že jo. A to byly glowstony. Takže celkem fail. A co už no. Já se tam skočím stejně off screen. Budu potřebovat nějaké věci a budeme stavět v nějakým dalším díle tu farmu na Blaze Rody. Mám tam 2 spawnery, takže bych je mohl hezky využít. Jo, já tady mám ten pressure plate, tak ho dáme sem rovnou. Oh, nice. Ale tady to zatím nechám takhle volně. Já fakt přemýšlím, že to odbourám úplně. Mně by se tady strašně hodil sklad. A tenhle vchod mi v tom dost překáží. Tak víte co, ještě jako další. Dneska to bude jinak pěkně dlouhý, koukám. Už natáčím půl hodiny a většinu z toho komentuju, no. Tak paráda. Budete mít aspoň hezky dlouhý díl, můžete koukat. Tak. Ke mně. Tenhle cobblestone dám úplně dopryč. Mě tady stejně vadí. Tak, dáme to celý ze dřeva. Bude hezký. Jenom ten déšť není hezký. Ale tak... To taky k Minecraftu patří, že jo. Tak kabelstonku, pojď ke mně. No, tady to dám taky pryč. Sem budu muset dát ty logy. Vychází to? Ne, nevychází, aha. Tak to udělám tak, aby mi to vycházelo. Jo, já si nejdřív dodělám tu střechu. Ať mi to tady zbytečně nehapruje. Tak. Tak to je taky divný, že teďkom to dělám z těch, ze schodu, když tady mám všude sleby. Ale tak ono to bude vypadat dobře, si myslím. Já to nějak hezky upravím, aby to vypadalo k světu. Tak, jo, tohle jsem chtěl posunout o jednou. Takže to dám sem. Cobblestone sem, tyhle sem. Tebe taky sem. A tady to dělám. Jo, teďkom to vypadá dost líp. Dáme torčky. Já jsem to chtěl udělat, že tady nechám 2 bloky, tady taky a tady zůstanou 3. Tak tady jenom zadělat tu zeď. No, kdybych ještě měl ten, že jo. Kdybych ještě měl dřevo. Jej. Kam to mačkáš? Tak a je to. Tady mám nějaký divný. Počkej, jak to tady je? Jo, dobrý. Tak já to tady celý zaslebuju. To mi vůbec nevadí, stejně jich mám celkem dost. Jo, tady akorát nemůžu, protože tady mám všude schody, které jsou... proč tady jsou schody? Jsem asi dával já, co? A to je jedno. Aspoň se dám plný bloky a nedávám, nebudu plýtvat slebama. Tak za mě dobrý. Sem dám ještě ty schody. Že tady by se mi to celkem hodilo, abych to udělal takto, aby to navazovalo. Ty půjdeš pryč. Dám sem lok, kdybych nějaký měl teda. A tady to jenom osvětlím. Mám nějaký logy, mám ještě 15. Super. Tak ale za mě jako spokojenost. Jež posunul bych tady ty schůdky, ono to je strašně divný, jak to je u toho hned. A sem dám cobblestone. Tak. Ale za mě dobrý. Tady si můžu vylízt na tu věž. Můžu tady snipit enemáky. Easy. Osvětlení to mám. Sem taky můžu něco hodit pak. Hele, za mě velká spokojenost. Určitě napište do komentářů, jak se vám to líbí. A taky, jestli byste chtěli víc takovýhle stavěcích dílů. Jak zatím bych si mohl takhle rozstřídit věci. Třeba sem dáme dřevěný. Sem dáme kamenný. Tady dáme přírodní věci. Takže zatím si to můžu takhle pobrat. Mám tady ještě něco z dřeva. Tady to nepotřebuju. Tak. Tohle by bylo. Asi dobrý. Já si to když tak rozstřím trošku za komerou. Budu natěžit nějaký dřevo. No, osvětlení to tady mám až. Tak tohle zbourám. Tyhle pícky taky. A víte co, já si pece dám třeba sem do tohohle rohu. Tady by to mohlo být dobrý. Tak rozdělím jenom tady ty kouly. Nebo uhlí. Hele, za mě by to mohlo být asi všechno, i když já jsem chtěl udělat ty farmy. Přemýšlím. Ale nic jsem nevypřemýšlel. A proč tady mám takhle jeden blbej schod? To taky nevím. Čekej, takto. Tak, hele, za mě je to dneska hotový. No, akorát sundám tady ty cobblestony. Teď ke mně. Ale jo, je to dobrý. Takový kostelík s divnobaráčkem. Nevím. Tak já si tady sklidím akorát věci ještě. A pro dnešek bych to asi ukončil. Jenom si tady ještě si tady rozmnožím zvířátka. Ježišmarja, já abych se vymáčknul. To je problém. Tak ovečky vypadne taky. Že vlny taky budu potřebovat celkem dost. A prasátka, nevím na co, ale ak šunka se hodí. Ale za mě pro dnešní díl teda spokojenost. Určitě mrkněte i na původní videa, kde jsem byl v Netheru. Stavil jsem tady ty farmy. A mnoho dalšího. Takže se mějte krásně, užívejte, dejte like, dejte odběr, však to znáte. A zase u dalšího videa. Čau.